Ahoj, zdravím všechny moji věrné fans, i ty, co jsou nově příchozí a dívej se na tohle poprvé. Chtěl bych vás na začátek poděkovat za ohlasy, které mělo vlastně to poslední videjko ohledně toho, jak jsem začal cestovat, ale pracovně, ale i tak začal, protože si myslím, že tohle cestování bude přinášet dost zajímavých věcí. Tak jsem se teda rozhodl, že budu brát sebou kameru a teď jsem si vzal i tu větší. GoPro sebou taky budu samozřejmě brát, protože ty cesty budou zajímavější s tím, když budu tahat tu malinkou kameru, protože se s ní dostanu na místa, kde bych se třeba nedostal, nebo tam, kde kamery budou vadit a nikdo nebude zrovna chtít, abych je natáčel, takže mít takovou malinkou věcičku při ruce není na škodu. Ale aby ty záběry byly i o něco hezčí, tak jsem si to právě normální kameru, poprvé jsem si ji nevzal, protože jsem nevěděl co a jak, ten jsem si ji zebral. No a takže teda vůbec jsem nečekal, že to bude mít až takový ohlas, jako čekal jsem, že teda doufal jsem spíš, že vás to zajímat bude, tak jsem jakože to teda risknul, vzal jsem a natočil jsem a ty ohlasy potom jako ty komentáře, jak tam začali skákat, že prostě jo, tak to mě jakože fakt potěšilo, dělalo mi to takový rohlíček na puse, aby to dělalo radost, takže jsem rád, že jsem teda rád, že to vlastně má úspěch a že se vám to líbí a že se vám to snad líbit bude. Já momentálně jsem teďka na skladě v Praze. Lítal jsem po Slovensku a teď jsem se rozvěděl, že pojede do Francie zase. A teďka nepojedeme za bubakama. Teď pojedeme někde do středu Francie. A problém je ten, že jsem s tím nějak nepočítal. Já jsem si myslel, že totiž že tenhle týden budu jezdit jenom v CZ a SK, protože jsem vlastně po víkendu nestihl ten výjezd, který se vyjíždí vždycky v sobotu večer a v neděli brzo ráno nebo tak nějak, protože jsme měli slavit narozky od Kasy a od Filipa Vimpla, takže jsem mi ten víkend trošku protáhl, tak jsem si myslel, že budu se vyjíždět jakoby jenom o víkendu pozdě večer, takže teda budu jezdit jenom po Česku a Slovensku a pak jakože o víkendu zase poletím ven. Tak jsem se na tom nějak moc nezbalil, jako zbalil jsem si nějaké věci čisté, nějakou malou svačinku, ale tak nějak jsem jako jistý jsem si nebyl a pro jistotu jsem si právě aspoň těch pár věcí vzal. Ale stala se chyba. Jedu do Francie a jedu docela dost daleku. Mám první zastávku mám 1000 km. Ale musím tady čekat ještě do 7 do večera, než mi přijde jedna paleta, kterou musím nahodit na auto. Takže zatím si zajdu nakoupit nějakou chalku a možná nějaké tréninky přikoupit, protože mám taky pocit, že budu docela smrdět. Ne, vodu máme, mídlo máme, všecko máme, ručník máme. Takže sprška a takové to bude. Takže já vás beru sebou. A já doufám, že zas bude co točit, že bude zas nějaký zažitek, že bude sranda. Protože to vy stejně čekáte, že? Že se mi zas budou dít špatný věci, já to úplně přímo vím. No i tak by to video bylo o ničem, kdybyste nic nedělo, že jo? Takže vezmu vás sebou na místa, kde byste se vy nepodívali, kde bych se ani já nepodíval. A to bude si tak vše, už to nebudu dál obkecávat. Jdeme do obchodu, naložíme si paletu a vyrážíme 1000 km. To bude styl. A už to šlape. Totiž jsem měl problém s SD kartou, furt mi to hlásilo, že error a nemohl se přihlásit. Moment. A nechtěl jsem vytahovat baterku od foťáku, teda foťák, protože foťák sice jsem zebral sebou, mám druhou baterku, ale nemám sebou proud, nemám převodník, takže baterku ve foťáku musím šetřit. Jediné, co nemusím šetřit, je GoPro, protože na to nabíječku mám na to stačí kabel a na to mám proud. Jinak, já už jsem v půlce Německa, blížím se k Halibornu, nevím, to prdele, ty zase neznám. Takže chci se dostat ještě dneska v kuse jako v celku, ne, ale v kuse jakože v podobu jízdy za francouzské hranice a tam prostě tam už někde to zakempím, tam si ustelu a zbytek dojedu zítra asi, protože já se fakt nechci zabít za volantem a chci vám přinést videa v kuse a ne na čtvrtky, jo. Takže zase nejsem kokot. Uhni. Jsem se zase dostal do toho pytla, zase mě předjíždí.
to totiž ty dodávky, když předjíždí kamion a už by zase blížíte k té kabině, už vlastně končí vaše prdel a začíná jeho kabina, tak se to dostane do takového vaku a vás to z toho vaku prostě nepustí a nemůžete ho předjet. A to se právě stalo teďka mně, tak jsem musel podřadit až na čtyřku, abych se mu vzdálil. Udalo se, kurva. Jako 6 km do Štrasburgu a nic nenasvědčuje, že by to mělo být něco z francouzského, vole, něčeho. Prostě už jen to Štrasburg zní jak hlavní město Německa, ty vole. To nemá přece z Francii ani společno, mi říkej, vole. Myslím, že v nějakém, ty vole, hlavním městě snad, nebo co. Tady se staví koleje, tramvaje, nebo co, vole. No nic, jako zadám si druhé město, které má být Belfort. Belfort. Francie. To by asi, nebo Francie. To je jedno. Nová trasa. Musíme asi dát, ne... Jakože ne dálnice. Ať ty vole, neplatíme love. Možná ani love nemáme ani. Přijde mi říkat, že mi to vrátí někam. Čo se mi zase vrátí tam, odkud jsem přijel? Ty tak na tohle já nemám nervy. Nemám na to nervy, tak jsem se akorát rozhodl, že teda zajdu si spíš natankovat na AS24. Vůbec nevím, kde mám jet. Jdu si natankovat, mám půl nádrže, natankuju si. A pak asi sobě natankuju si. Super, přišla mi SMS-ka, vítejte ve Francii. Kdy jako, kdy jsem tu vyjel, že to je všecko furt německy. Druhá SMS-ka, vítejte ve Francii. Tak asi jsem fakt ve Francii. To je něco jak, ano, já to chápu, to je něco jak Těšín u nás. Český Těšín a polský Těšín. A rozděluje Olza. Tak samo tady toto je, vole, Štrasburg německý a Štrasburg francouzský, a který rozděluje taky řeka. A to je jako vážně tady ty značky, že to je... Teď to možná jde vidět přes tu zelenou, ale ty značky jsou jak... Fakt jak z dětského hřiště, tak to mají v Holandsku a tohle je ale úplně miniaturní. Dívejte se na tu značku, dej přednost jízdě. Já vám to přiblížím. Snad na to nezapomenu a přiblížím to v programu. Ale ten, ty vole, je velká asi. Tak jako oproti naší je třikrát menší, možná čtyřikrát. What the fuck? Francouzi. Je to naprosto jednoduchý, jo. Vezmeš kartu, jebneš do stojanu. Ona to zežere, vysílá německý nebo francouzský, ale ten stojan je chytrý a on to přepne do češtiny, pozná českou kartu. Vidíš? Vložte pin. Ten pin jste neviděli. Zvolíte číslo stojanu. My stojíme na trojice. Ne, počkej. Jo, na trojice. Trojka, potvrdit. Čekejte, prosím, teď by mi to mělo vrátit kartu. A jdeš tankovat. Až to dotankuješ, ložíš si tam zpátky a ono ti vytáhne účtenku. Tankováno, porazíš to zpátky a vytáhneš. Vyjde ti kód, teda ústřížek. Díky si pavlce ryba. Takže teď jdu někde najít místo na spání a jdu spát. Sice u mě to ukazuje, kdybych furt jel, tak tam jsem za, ne že za, ale jsem tam v 10 dopoledne. Já tady zdechnu dřív. Já se musím vyspat aspoň na chvilku, na 3 hodinky si lehnout, na 4. Já jsem zakempený, pro ty, co neví, jak to vypadá u mě v obýváku. Vzal jsem si pěkně z domu prostěradlo, ať si pěkně můžeš zakrýt, ať ti nejde vidět. Místo kamionářských zastěrek, na druhé straně rušniček, tady poštářek, deka, topení jede. Na 3 hodinky si jdeme lehnout, po 3 hodinách valíme dál. Takže dobrou ráno. Už teď se mi nechce vstávat.
Bonjour. De la Semer, s'il vous plaît. Semer. C'est quoi ça? Ah, mais je crois qu'il est versant. Elle a pas mal. Tak, ani ty k***y nenechají Honzička spát, hned musí dělat kontrolu, k***čo. Jakože mi budou klepat přímo na okno, to jsem teda fakt nečekal, ty k***y. Jakože stávej, vole, CMR, ten to neví, teď si budu nachytrat, a jsou ty papíry, dokumenty k těm paletám, že? Bez těch dokladů, z té rozumy, prostě. To jste prostě libidenci, zloději, překupníci a já nevím co všecko. No nic, tak mám budíček o půl hodiny dříve, než jsem chtěl, tak asi vyrazíme zase, ne? Na půl hodiny tady lehat nebudu, ne? Sami není tady prostě nádhera, prostě ta krajinka, asi jsem nějaký krajinkovej, nebo já nevím. Objezdu. Jako toto? Jako toto? Použijte druhý výjezd. Ještě jedno řekni na kruhovém objezdu. Po 400 metrech. Na kruhovém objezdu. Použijte první výjezd. Po 200 metrech. Na kruhovém objezdu. Použijte první výjezd. Uj, dobrá, hej. Jako říkali, že to je hodně kruvačů, ale jako 350 km to jsem měl tak jako pohoda, jako jsem tam kruvač, ale teď už je to yes. To je fakt kruhač. Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Dobré, 20 km bude klid od kruvačů, super. Tak jsem na místě první výkladky a jsem se trošku v pasti, jako podle názvu. Podle adresy by to tady někde mělo být, nějaká školka snad. A tady nějaký centrum penitentiáre, pičo nevím. Je to sem nějaká jídlo, nebo co? Co tak jsou? Možná to stále. Hello? Hello? Bonjour. Sodexo, listen, air diet is here? Maison d'arrêt, yes. Yeah? Yes. Dobrý, přišel jsem složit palet. No, to je asi nebo. Tam jo, tam to postavím, dobrá. Pokecali jsme. Tohle bude ještě složitější víc, než jsem si myslel. Tak vole, kuchař řekl, vole. Přijeď sem, tady to někde postav. Teď přijde policajt a asi jsem to pochopil tak jakože vypadní, vole, tady prostě nemáš co dělat. A teď se poser. Aspoň nějaká policajtka, která mluví trošku anglicky, tak mi řekla, že mám prostě jít, bo tady přikážím ve výjezdu v bráně. Tak jsem to pochopil. Začí říct, kurva, ne? Nějaké divné místo, tady jsou matky s dětma. Plno policajtů, ty jo, vypraví nějaká věznice, ty pičo.
snad neodhalí moji super tajnou kameru, co mám za hlavou. Tak, ještě nic. No, tak jsme se dozvěděli jenom to, že mám přijet zítra, vůbec nevím proč, protože tak jsem tady v 2 hodiny štokoval, ty vole. Nic, vole, tak jdeme na druhou výkladku, bo mě tu jedne, ty vole. Se vlečeš, kámo, ty vole, co, skleničky z gej, nebo co? Šlapni na to trošku, já chci aspoň dneska jednu paletu vyložit. Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. No, hura. Olympic Lyon. Ne, že by byl nějaký fanda fotbalu, jako jo, ale vypadá to pěkně. Zdravím brachu, koukej. Asi jsme to konečně našli, bylo to úplně na okolo. Ale teďka zase s kým se domluvíme, to nemám absolutně, ale absolutně páru. Expedice Enter. Jdeme tam. Please help. Somebody help me, please. Našli jsme ještě vchod A, tam to byl vchod B. A tak byl tež. Nazdar, přijel jsem to služit do paletu. Co? Tak to vůbec nevím. I'm from Czech Republic, Ulad, one palete. No. Já jdu chargé. Je to aller là-bas. Jo, bo. Já vás naučím česky, kurva. Co ti říkám. Pulpate, nemám vyloženou, ať jdu paletu. Bože, kvůk ví, bude vobí, pičo, a vyhul se, že? Možná ještě chvíli, ale tam za ním zpátky, bylo to normální. Haló. Tam je nějaký strejda. To je sranda, ty vole, jak na něm mluví, teda oni na tebe mluví francouzsky a jenom kývu, jako je jasně, kámo, rozumím ti. Víš, co po mně chceš? Ale přitom nevím vůbec, co on po mně chce. Tak mi to teda vyložilo, ale nějaký blbý francouzský keci, ty vole. Nevím, co to vůbec mlel. Já jsem si vlastně stihl vytáhnout dřív, vole, z kapsy, teda z auta, bo byl rychlejší jak já. Ale ty vole, vyložené. Ještě 4 zbývaj. Ty pičak, já to stihnu. A to ještě vlastně tu jednu dneska nechcou, takže to až zítra. Dostali jsme od dispečera povolení, že můžeme přeskočit seznam, že nemusím čekat na tu první výkladku, kterou nechcou, na té ambasádě, nebo co tam je. Takže můžu zkusit ostatní 3, bo druhá se mi podařila vyložit. Tak jedeme o 100 km dál a budu doufat, že se mi podaří ostatní 3 vyložit a bude mi zbývat na ráno už jenom ta jedna. Kudevsky by mi to pomohlo, že by mě zítra naložili a hel by mohl upalovat domů. Modleme se za to, letíme 100 km, 130, do prdele, jedeme. Ty zákazy poplacených dálnicí prostě člověk musí milovat, protože ta navigace tě potom táhá po takových cestách, prostě mezi polem, že to není normální, to se ti prostě chce brečet z toho, ty vole. Já jedu 100 km na třetí výkladku a ty pičo, já to jedu přes 2 hodiny, 70 zatáček, z toho, vole, 62 jsou kruháče. To prostě nepobídáš, ale ten západ stojí za to. Prostě takový v České republice, takový západ ten se není. Tady je to úplně jiné. I don't understand English language, čekuješ to, jo? Použijte čtvrtý výjezd. Ty už bude se teď výjezd.
Tady si prostě, tu si Francouzi nerozsvítí světla, prostě dokud je světlo po tmě. A že tma, tak možná potom to rozsvítí. Jinak vůbec. Jde vidět, že jsem fakt nikdy neviděl nic většího než ty vole, nějaký kopec před barakem, protože pohled tady na ty... Píčo, co to je, skály nebo co to je? Úplně obrovské! To na té GoPro nepůjde vidět, já jsem to zkusil natočit na normální foťák, ale aj tam mi to z toho obrazu přijde také velký, jak v reálu však to je. Teď fakt lítu, že tady nejdu zadne, že se stmívá, bo za plného světla slunečního to musí vypadat úplně jinak, ale tohle je psycho. To bych vám fakt, ví, co jste neviděli ještě něco takové, tak jako já, tak bych vám přál zažít vidět, protože to jako... Já nejsem nějaký horal nebo něco takového, ale já na to čumím jak... To je úplně obrovské. A samozřejmě to v že tady nikdo taky není. Tomorrow. Dva. No nic, jdeme zkusit další. Píč, dvakrát tomorrow je na... Chcete pracovat v takové firmě a mít takový výhled, ty vole? Čo mět každý ráno tady na takovýhle výhled, na takovýhle hory? Jako, já jsem z toho, to, mě zase přijde na té kameře, že to prostě nejde tak, než tak prostě nevynikne jak v reálu. Prostě v reálu to vypadá úplně, zase toho v pasti. Zase navigace úřaduje a jedu, vole, těma nejtenžíma uličkama, kde je prostě nejvhodnější mít něco takového. Jo, krabičky do zapálek, prostě autíčka. A já tu jedu tady s tímhle trakem, s kinder kamionem. Všude tam jednosměrky, jeď doleva. To nedal se tam, ne ty k***ti hlavo. No, nedal se zpět asi, ne ty k***o, když tam jsou zavory a mají tam jako tržíci k***. Ti říkám přepočítavý, přepočítavý, vole. Ale tu na to prostě nejde. Schválně, kolik tam naskočí. Ty 10 km návrh. No tak 20 navíc do kapci, ne za kilometr. Se vyplatí. Dojeli jsme na místo určení, jdeme vyložit, dešaržovat a letíme na 4. a 5. Jak by to mělo probíhat? Přijdeš, hodíš papíry, on si to zebere a jdeš. Ale vždycky čeká 2 hodiny někde a pak ti řeknou zítra. Nějak to vytáhnem, ne? Moment. Ha? To bude lepší s tímhle sledinou. Jak to zavážem? Tohle. Tak? Moment. Počkej, dáme. Můžeš. Krásná práce. Dobré. Hej, strejno. Nevrátil jsi mi papíry. Ok, další. Uva. Ha, moje francouzština je více než výborná. Letíme. Po cestě, když jsem jel z Lyonu na tu třetí výkladku, ten Caterpillar, tak si nešlo nevšimnout, že po cestě stávají bílé dodávky. Odstavené, jako... Některé vypadají ty vole jak mraky, některé vypadají tak nějak normálně. Ale říkal si, pane, bičo, říkám, na co tady stojí tolik bílých dodávek? Potkal jsem asi těch 7 nebo kolik. Teď jsem zase mimochodem jednu viděl a volal mi kolega a říkal mi, že ty bílé dodávky jsou bordely prej, jakože... Uvni? Jakože to jsou bordely, kde se normálně jakože kuruje, že prej prostě malinká kuchyňka uvnitř a madračka prostě na jebačku, chápeš?
Takže mám plán, ne že si zima půjdu zapíchat, ale prostě pokecáme si, oni prej chodí volně, jakože na těch odpočívadlech, chodí volně a normálně se ptají, jakože jestli nechceš kuřbičku, kurovačku za 20 eček. Já myslím, že se na jedno odpočívadlo pak zastavíme a pokecáme si s místníma roštěnkama. Od dispečera mi přišla povzbuzující SMS-ka. Jsem mu napsal, jakože včera už bylo pozdě, se na sebe zlobím, že jsem pomalý, že jsem to nestihl vyložit. Že jsem si najvíc myslel, že to stínu do víkendu domů. A napsal mi, neboj, to už je moje práce, naložit tě a zítra je domů. Čus je pecky, tady to vyložit, zpátky do věznice, ono to prej je věznice, jo, tam to, co jsem si myslel, že to je taková ambasáda. Takže to je prej věznice, tam vyložíme, a jsem na to rychle naloží a šupem šmajem domů, ty vole. Zatáčky, ty vole. To je jako fakt, to je jediné, co jakože fakt za to stojí, tady tahle práce, že fakt se podíváš někam. Kdyby ses prostě jich nepodíval asi nikdy, vole, nikdy. Mi, že byste si tady nevzali svoje auto a neprohnali ho tady těma zatáčkama. Ty vole, to je masakr prostě, fakt nádhera jako. Nádhera. Škoda, že tu teďka nejsem svojím pávem. Zuby, by to tu rozmrdal asi, ale stejně ho ty skály. Ale stalo by to za to. Tak, zvládli jsme čtvrtou nakládku. A teď jedeme zpátky na tu věznici, tu poslední. Teď se zvědav, kolik mi to ukáže kilometrů a dojezd, ty vole. No na to jsem fakt zvědavý. 193 kilometrů. Ve tři tam máme být. Je 12. Jedem.
Tak fárám, kolik tam může být stupňů tam nahoře, ty vole. Tady mám 5, tamhle tak minus 50. Ale ten výhled tam nahoře dolů, ty vole, ten musí být jakože jiná popíčovka. Pohodně s těma stromama. Ty vole. Asi jsem začal milovat do hory. Jako ne, že bych tam lozil nahoru, to ne, bo bych měl problém s tím malým kopečkem tam někde k těm barákům tady. Ale jako dívat se na ně, bo to je fakt něco neuvěřitelně obrovského jako. A to asi není jedna nějaká z těch nejvyšších, to je prostě, nevím. Jak vysoký je ten Everest oproti třeba tady tomuhle kopečku? Je to dvakrát vyšší, nebo třikrát vyšší, nebo je to stejné? No stejné asi ne. Mě to furt nedá faram nad těma horama, ty vole. Když tam všichni lezou, jako jak tam kurva lezou? Já vím, že mají lana a píčovina, jak se dívám, ty vole, však... Píčo, co vás na tom baví? Jako jo, asi ten výhled potom a pocit toho, že si něco zdolal, ale... Píčo, není lepší tam jako vyjet lanovkou, co? Kamo? Jako vím, že asi není lanovka všude, ale... No ne, hej. Když to nejde vidět, ale... Píčo, to je obrovské. Proč tam lezete furt nahoru, ty vole? Jako je to krásné, no, ale ty vole. Já to nepobírám furt. Tady zabavili mají můj druhý telefon, radši jsem se přiznal. Úspěšně vyloženo. Teď jen čekáme, až nás z věznice propustí ven. Ale paní, co má můj telefon, si jde někam pryč, jako kam jde jako. Chodí návštěvy a myslíš, že to jsou píčo nějací imigranti, ole, a no teoreticky jsou to imigranti, jako. Teď tu nastavuju krk kvůli vám, jenom aby se tohle viděli, píčo. Už jsou jít ven, ty píčo, tu nechci sedět. Jako v Čechách bych třeba víš, jak v Čechách bych si tohle dovolil jako takhle točit, jo, kdybych byl vevnitř. Bo tam to vždycky nějak obkecáš, ale já bych si tady vysvětlil, že si točíš jen tak videjko jako. A že tady mluvím sám pro sebe. Nesmí vidět, že se mi pohybují rty. Jinak se nechvíči, chápeš to? Je vais mettre les deux camions dedans, d'accord? Je vais vous faire patienter. Wait. Nevím. Ok? Jo, ok, ok. Jako on se to nezdal, jakože fakt se měl vítr jako jo, tak nevím, co by mi mohli, jako když jsem tam, ty vím, jakože viděli kameru, že jakože točím, víš co? Prostě nejsou to Čechy, pičo, nedoluji se s tím a nevysvětlíš jim to. Už ten si prostě na to všichni tak drsně dívají, jako. Hnusný pocit, ten je fakt hnusný, jako, neříkám nic. Nechceš se jít ve Francii, jako víš co, ti řekli, že pičo, tak kamo, smula, zůstáváš tady, vole, natáčíš tady bez dovolení. Jsi piči, jsi špion, budeš sedět. Musíš ho zabít, more. Tolik bubáků by mě znásilnilo do piči. Už teď mě bolí prdel. Nic, čekáme na instrukce od dispečera. A snad nás to rychleji naloží a jdeme domů, ale já asi v tom moc nevěřím, jako. Nedoufám v to, ale doufám, že udělá zázraky, jako no. Tak, přišla SMSka. A moc nadšený z toho nejsem. Protože nakladka bude až ráno. Prostě až ráno. A jsou 4 hodiny. Takže vím, že můžu kempit až do rána. A mám takový obavy, že víkend asi nestíhám.
Ale Peťa, mladý říha, mi říká, neboj, dá se to naložit i za jeden den. Takže to stojí, než to naložíte za jeden den. Kdyby se zadařilo do odpoledne, kdyby se zadařilo, tak než dojedete do České republiky, čo, beštrika, neorazná štreka, 1300 km, no zase to asi záleží od té doby, odkud bude poslední nakladka od toho místa. Takže pojedete určitě celý den až noc a ráno se dostanete do České republiky, takže bude tak sobota ráno. Necháme se překvapit. Jedeme zpátky, jedeme do Lyonu, protože tam jsou nějací řidiči, kteří tam už kempí, tak jdu se přikempit tež, protože jde vlastně po cestě k první výkladce stejně, tak jedeme tam, jedeme směr Lyon. Dobré ráno, máme páteček, máme dneska hektický den. Já už jsem se přesunul na ranní nákladku, že jsem tam na tom zakempeném parkovišti. A čekáme, až už bude 7 hodina za 10 minut a budou nás nakládat. Dejme si pro druhou paletku. Máme naložené tři paletky pěkně a teď jsme dostali zprávu, jeď poplacených na další nákladku. Francii poplacený, že jsem nikdy nejel, uvidíme, co to teda je zač, když si to tak cení, že to prej drahé jako svině. Zadal jsem si placené a letíme. Máme to 152 km, nazdar. Kam, do který brány? Co je? Myslím, že nic neto. Tam nedalo, už by to vyjelo. Co to znamená? To je podíl na mě. Jak to? Co? Jak nerozumím teďka. Já myslím, že tam strčím kartu a pak mě jako pustí, ne? Asi na sekeru. Tak si prej nevěbu, není to zdarma ani na sekeru. Telefonicky jsem si to ověřil, ono prej tu kartičku pak vložím do druhé mítné brány a tam už mi to sečtou, odečtou a nevím co, prostě vyjeba si nevyjebeme, no. Prostě zaplatíš. Máme tady brány teda. Podle toho pána, nejdřív strčíme papírovou kartu, potom normální kartu, zřejmě. Hop. A hop. Nějaký ústřížek nebo tak, nic? Hrde. Nedal ústřížek. Ale jinak, jestli jsem měl dobře tu cenovku jako 27 euro. Píče 27 euro za 80 km nebo za dlouho. No. Jako ten ceník je fakt krutý, ty. Pardon za tu slovo, za prostě fakt ten ceník. Teda mi nebyla ta účtenka jako. Aby si jako dal docela početl, co tam bylo, ale nevěděla prostě. Všichni se šel zabít za 27 euro. To radši fakt 1000 kruháčů než 27 euro. Teď si vemte, že jedete přes celou Francii. Přes celou Francii jedete. Vole, ze západu na východ. Po placenkách. Ty pič,
čo, to je pro milionáře, to není pro normální lidi tady tohle. To chcete dělat v práci, kde je takový výhled. Teď najít expedici. Kam a co naložíme? Čili tady budu bloudit a hledat zase. Fuj. Šali sami olej. Bonjour. Aj charge palet, Juan palet, Polček Republic. Hey Pascal, tu vas chercher quelqu'un? Barbie? This is Sepp? Sepp Industries? Ouais, ouais. Hein? Ok. Here. 5 minutes, ça arrive. Ok. Musí si to víc naklonit, ty vidle. Tak. A předklonit. Dopad maximum. Aha. Maximum do 50. Tak to je špatné. Jul. Máme naloženo a propustku domů jsme ještě nedostali, ještě máme jednu zakázku, 80 km. Jejich francouzský radary, tyhle to vypadá jak tank, ty piče, jak bunkr. Ještě by tam mohl někdo čupět přímo a koukat z dalekohledu. Poslední paletu, dostali jsme rozkaz, jedeme domů. Samozřejmě zas plno zákazů a objížděk a píčovin, takže... Který? Třetí výjezd? Na kruhovém objezdu použijte druhý výjezd. Druhý. Takže snad to zmáknem, je 3:45. Já tak počítám, že za tmy projedeme Německo. A v rozvadu budeme někde tak... Netrvám si ho dát to. Ale doma jsme zítra, 100%. Víte, co je nejvyšší sranda? Když vám prostě navigace přestane ukazovat, že chcete na bezpoplatněných cest, prostě ne na placenou dálnici. Stejně vás ta s***ická aplikace tady vezme jednou. Lidi vám nafta, tak se když prostě volá natankovat. Jenže ono bylo v protisměru, že tam benzín je, takže se musíš otočit a znova přes tu mýtnou bránu. A samozřejmě otočka na druhou stranu je až za mýtnou bránu, takže si to zaplatíme třikrát. Proč ne? Tak nasraný, vole. No, tak jsme si to objeli. Za mýtnou bránou asi 200 metrů. A dáme si to znova. Už se jenom směju. Až bych tu branu přerazil. Na. More, žer. Za to, že jsem se otočil, more. 7 euro. Jenom, že jsem se otočil. Chcípá, ty more. Ty p***o. Tady si musí těžce táhat do kapes, ty vole. Já tomu nerozumím, vole. Já už chci tomu, já se potřebuji. A začíná to být čím dál lepší. Mám úplně amok, nervy, bo ta na navigace prostě, než už vynechávala ty poplatky vyjebané, ale prostě teď přestala fungovat, prostě zasekne se obraz, nejde nic, mluví hovna a jenom mi ukazuje vrchní řádek, vole.
Takže jedu jenom podle vrchního řádku, co mi tady ukazuje za nesmysly. O, úžas, nula, nevím, 15. Já nevím, kam mám jet. Absolutně nevím, kam mám jet. Nevím. Celou dobu to jelo, proč to teď nejede? Co je s tím? Po 800 metrech. Chcípni po 800 metrech. Už jsem trochu vychladl a už můžu mluvit. Když stejně nenacházím vhodná slova na tu vyjebanou aplikaci, jako celou dobu funguje normálně, v pohodě, ale prostě ten den, kdy mám dneska jet domů, tak si prostě řekne, mám tě v píči, těžce ti zavařím, a tam je jakože fakt zavařila. Začalo to tím, že mi prostě přestala fungovat vypnutí, aby mi nenavazovala na, aby mě nevodila na placené úseky, ale prostě furt mě tam vodila, takže jsem ztratil 3 hodiny bloudění po lese, abych se tomu vyhnul, stejně se dostal na tu spoplatněnou dálnici. A já jsem se blížil k jak se to jmenuje to, to město, kam jsem jel. Stuttgart, Strau, nevím, prostě tam. Tak tam kompletně ta aplikace zamrzla, přestala fungovat, přestala ukazovat a já jsem byl ztracený. A tak jsem teda věděl, že Google mapy taky nějak fungují, ale ani to mi nešlo tak jednoduše. Naštěstí jsem rozjel a jsem na německé dálnici, vím, kudma už mám jet. Takže mrdám se na aplikace, doma to nějak musím pořešit a vymyslet něco lepšího, jinčího. Je, kolik je? Je 3:40 ráno. Jsem kousíček před Plzní. A přemýšlím, kdy zastavím. A zjistil jsem, že nejlepší čas zastavit je v tu dobu, kdy máte haldy takového typu, že vidíte, že se na vás v dálce, jak vidíte v dálce brzdové světla od kamionu, tak místo těch světel vidíte smajlík, jak se směje. To už je asi důvod. A on se fakt směje, tak to musíte vidět, pojď těmu přijdu blíž. A to z dálky fakt vypadalo jako prostě normálně smiley, jako prostě oči a úsměv. A já z dálky jsem se díval, jakože co? Říkám, ty pičo, tak to už bych asi zastavit. A teď se dívám, no to fakt vypadá jak smiley. Ale takhle už ne, jako, ale z dálky, fakt hodně z dálky, jak se to ještě tak, jak se vymožili oči. Tady tohle. To prostě z dálky vypadá jak smiley, já jsem to prostě viděl úplně jak smiley z chatu. Říkám, no tak to ne. No teď to vůbec nevím, ale z dálky. No nic, asi najdu jako benzínku a jdu spát, už to mrdám. Už jsem kousek, tak co, já bych spěchal.